Dobrý večer. V rámci festivalu Den poezie mám být básnířkou v noční košili. Já jsem se rozhodla, že budu raději básnířkou v kuchyni a přečtu vám texty, které vznikaly v jarním nouzovém stavu. Musela jsem se otočit, abych odpověděla na otázku. A tak i můj syn viděl, že brečím. Ale já tě mám rád, mámo. Děsně, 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 říká jako ten vlk v pohádce a poklepává mě dospěle po rameni. V tu chvíli se mi prsty zanoří do kuchyňské linky, jako do tekutého písku. On ztratí trpělivost a sám si napustí vodu. Ještě, že běží stroje. Myčka, pračka, trouba. Všechno se myje, pere, peče. A já se necítím tak zbytečně v uklidňujícím hukotu domácího provozu, kde mohu nořit ruce do kuchyňské linky a předstírat, že talíře mají už teď nejednotný charakter. Jako bych někdy toužila vydlabávat vnitřek aloe a míchat ho s kokosovým olejem. Jako bych někdy toužila vysvětlovat zlomky, data, převody. Sedím na prahu v bílých punčochách a palčivě si uvědomuji nutnost vyluxovat ze škvíry pod ním chlebové drobky. Rituál je ranní a večerní. Mýtus výhradně sisyfovský. Symbol jako logo samoobsluhy výrobců dětských filmů a bot. Tady je moje Axis Mundi. Zjevná kvaternita kruhu právě v těchto stěnách, ze kterých vystupuji jako remešský anděl a usmívám se kosmickým úsměvem. V těchto bílých punčochách, na kterých je pravé koleno věčně špinavé od neustálého poklekání, zatímco andělé a proroci míří prstem vzhůru. Mezi žaluziemi je místo pro oktávu. Pokládám prsty na lamely. Jakou řečí mluvíte? Musí se podobat některé z těch, co znám. Rozumím smyslu, ale slova. Ano, oktáva. Pohybuji prsty, jako bych hrála Janáčka. Jediný prstoklad, který mi uvízl v paměti. A jak mi záleželo, abych se přiblížila páleníčkově hře. Tiše spolu mluvíte. Z výstřihu si vytahuji vlas. Je můj. Je šedý. Mezi žaluziemi vidím tři věže a hotel. Vertikála, horizont, pátek. Z výstřihu vytahuji vlas. Stojím dlouho za dveřmi, abych ještě něco zaslechla, ale jste potichu. Skládám tvůj a tvůj příběh jako suché prádlo. Saháte do mých kaluží a rozstřikujete. A když vyběhnu kopec u Lipanské, vzpomenu si, že už tady nemám ani zubaře. A v případě bolestivého zánětu budu muset projít celým městem v rytmu cvakání semaforu. Při četbě jistého románu jsem propadla romantické náladě a omylem opustila vězení. Dva, tři kroky stranou a už se nemohu vrátit. Všechna snaha, všichni mrtví, zmrzačení a okradení přišli na zmar. A je třeba vymyslet jiný způsob, jak se zbavit zodpovědnosti? Upadnout do kómatu, vstoupit do sekty nebo předstírat ztrátu orientace? Dnes je dusno, říkám si. Možná úpal. Kdybych nebyla matkou, všechno tohle by dávalo smysl. A stačilo by chvíli sedět a tleskat si rukama o tváře.
Pod podmínkou, že budu mlčet o historických souvislostech, jedeme na výlet. Na náměstí si objednáváme pivo. Pak tě opatrně, s vědomím sváteční příležitosti, jedna po druhé políbíme. A ty se kradmo rozhladneš. Ještě pořád se ostýchám chytit tě za ruku, ale dokážu ti aspoň pod volantem stisknout koleno. Za každým stéblem típlice, od štěpky kůry. Podívej, mami, jak umím plavat. A až budu velký, taky budu mít sekeru. Učím se rozeznávat hlasy motorových pil. Zrovna dnes. Nebyla ta cesta původně kousek níž? Bez stromů se mění vzpomínky na podobu toho lesa, na barvu a světelnost, na mech odvezený na expo do Milána. Ještě že prší. Drtičky větví na chvilku vypadají jako schlíplá, nežeroucí zvířata. Opravdu cítím ten les, i když se to nezdá. Bříšky prstů a jazykem a nosem. Ten tlak v krku nakonec ustoupí. I dýchat začnu. Jehličí a jíl a dřevo a teplý popel. Datel přiletí neuvěřitelný ve své velikosti. I na slunci je dobré hlídat poměr stromů k životu. I ve větru je dobré rozevírat kapsy. V kapsách povolit pěsti. Můj nouzový stav. Říkám, že opravdu cítím ten les. A slyšet dvojité, jistě, je jako vrzání mrtvé kůry. Jak je to tedy se světlem? Stačí každý večer jedna černá svíčka? Protože každá žena občas černou svíčku potřebuje, říkáš. Je nutné něco rituálně spálit. Zbytky DNA v kapesníku, krajkové kalhotky, dřevěné korále. Nebo stačí pozbírat důkazy o své přítomnosti v konkrétních bytech a vrátit zapomenuté, půjčené a darované. Někdy je půl roku víc než 10 let. Víc než 100hlavé stádo růžových jednorožců. Chtěla bych tě vidět v modrém světle. Kousala by ses do zápěstí a vrčela. Ale právě mi praskl podvazek a odcházím navždy. A dělá za tím slovem otazník, jako bych mohla rozhodnout, co bude. Než se nadechnu, zavře za sebou dveře veřejné toalety a patrně vyleze oknem po tenké slině. Cestou říká věty jako už spolu nikdy neuvidíme písmeno M. Potřebuji vrátit svědomí číslo 4, zapomněla jsem ho na tvém parapetu. A za ten kapající kohoutek si můžeš sama. Hlavně jes, spi a občas se umyj. A změň si jméno. Pak už se špičkami dotkne chodníku. A nikdy nebyla. Vtáčení je stávat se ptákem. Africký karafiát je hořící láska. Kdybych jedla každý den svoje vlasy, otrávila bych se arzenem. Špičky banánů jsou rovněž jedovaté. Dítě si užije deštivý den a na mě nic nepoznáš. Držet se ustáleného a tím pravdivého. Je hezké cítit tvoji tíhu, ale ne vláčet se s ní každý den. Klavír je bicí nástroj.
Doba truchlení odpovídá síle snů o možnostech sněhu. V tom roce nefungovaly zapalovače, ani plynové hořáky. Začala si zvázat copnítí, všímala si z odrazů na karoseriích aut a vedlo to jen k nedostatku kmínu na bochnících chleba. Když budu používat slova jako prsty, láska, sklo, budu směšná. Ale stačí si přitom podpírat hlavu deštníkem a publikum se najde. V bazénech bude dostatek vody, protože jsou přece hergot na mém pozemku. Spraví se to trvale.